e-shop Restart mě dal ty informace, které jsem 5 let hledal. Znamená, všichni mi říkali, že dělám něco špatně a nikdo mě neřekl, jak to mám dělat. Tohle mě dal e-shop Restart. Rozhodl jsem si pro ně, protože jsem se podíval na první video a e-shop Restart mi ukázal přesně ty věci, které jsem dělal špatně já, tak mi ukázal hned v tom prvním videu, že jsem nebyl jediný. A ukázal mi, že ví, jak co funguje a jakým způsobem to mám dělat. A to bylo to, co jsem si řekl, OK, do toho se přihlásím. E-shop Restart bych určitě doporučil všem, kteří chcou svůj e-shop dělat jinak a kteří pořád něco dělají a furt se v tom plácou. A takhle konečně budou moct vědět, jak to dělat sami.